Velký nos velkého ducha značí. Řekl, ví tu někdo z kapely? Chce to někdo říct? No Radek to vždycky říkal. Pane Tomáši, řekněte to. A na každém a jen to řekněte, říkáš, možná, že tentokrát už se trefíte. Velký nos, ale u nás jist ne. Vy sem pletete malíře. Cyrano de Bergerac přece. Antonín Hájek, a jak on to ještě řekl, ten tón, jak on je nad věcí, on to přece viděl vždycky. A to je ta velká mílka, nedejte se, vážení přátelé, mílit tím, jak se co říká, jde o to, co se říká. Antonín Hájek je právě z těch, který byl ještě minulý týden přesvědčen o tom, že tento výrok řekl jeden slavný maratonec, který celý život bydlel v sudu, na starém Bělidle. A ještě těsně před smrtí volal, Karajane, Karajane, ty šelmo ryšava. Do roka do dne musí být Kartágo zničeno, to je pravda, ovšem, nedejte se mýlit, velký nos velkého ducha značí, to je pravda, já snad sám po... No, to je pravda, to není potřeba to ne, velký nos velkého ducha značí, ale dávejte pozor, co řeknu teď. Já snad po 3 nebo 5 leté spolupráci právě s Milanem Důvkem jsem se přesvědčil o tom, že ne každý velký nos velkého ducha značí, to je taky pravda. Ale výjimka potvrzuje pravidlo. A propo, pane Důvek, nevadí vám to při větru? Při větru. Jako když fouká vítr. Když fouká vítr, ano, ten veliký nos. No, kolují u vás různé legendy, to znáte. Vadí a nevadí, protože když fouká ten vítr proti mně, tedy když je proti vítr. Jako čelně. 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 Tak to působí jako pluh. Ano, tak mě právě naopak spíš ten velký nos ano, usazuje v tom větru, já se jako nemůžu nikam dostat. O Mladu Duvkovi se říká, že když třeba jde po silnici a sněží, tak silničáři už ani nevyjíždějí, protože jsou závě už správně na levé i na pravé straně. Není to potřeba, dělá se takový vír jako. Ovšem, ale když se nad tím zamyslím, tak má to určitou nevýhodu, že třeba při bočním větru ten vítr se mnou smloumá. Já si to představu také, pane Ufek, je ulice. Ano, ano. Na levo baráky, na pravo baráky. Klasická ulice. Mám ten příkladek. Ano, na levo baráky, na pravo baráky. Dobře. V ulici bez větří. Ano. Vy jdete? Jdu. Chcete jít třeba tam, že jo? Ano. Tak jdete tam, přijdete na křižovatku, na nefrekventovanou křižovatku. Tam fouká příšerný příčný vítr. Ano. Tam vás to přetočí, vracíte se ulicí zpátky, přijdete na křižovatku, tam fouká zase tenhle vítr, ten samý jako tam. Tam se otočíte, takže původně jste chtěl někam dojít, to je pravda. Ovšem, kdo to neví a kouká na vás, ten má pocit, že se špacírujete no, v té ulici. No, to je ta nevýhoda tohohle velkého nosu. Pane Důfek, to jsou všechno nevýhody, ale v podstatě to má v životě jednu ohromnou výhodu, ten váš nos. Vy jste vždycky správně natočen podle větru. A to je velmi důležité, to je neocenitelná vlastnost. To není chyba, to je spíš veliká výhoda. Pane Důfek, budete to napravovat za mě. Pan Důfek hned zachrání situaci, protože tu společensky neúnosnou situaci bude zachraňovat Milan Důfek. Bude zpívat písničku, kde autorem textu a je to skutečně o problémech pána, který má příliš velký nos. Nos pro trable.